Ahoj, tady je Račníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u unboxingu. A tenhle ten unboxing se týká mé nové knihy, kterou jsem napsal teď v čase koronaviru. A tak se na ní pojďme podívat. Já tady mám tady jich objednaných víc, protože jsem asi bral nějaký do zásoby pro kamarády a tak. No, a vlastně ani nevím, jak to dopadlo. Je to pro mě vždycky takový tajemství. Asi taky musím udělat klasicky, že to roztrhnu. No vidíte, už je trošku vidět. Já se vlastně na ní těším, protože už na ní čekám pár dní. Ule! A ten moment, kdy já si zkontroluji, jestli je v pořádku ta knížka, tak ji můžu schválit do prodeje. A já jsem si říkal, že tohle video publikuju, když už bude kniha v prodeji na Amazonu. Pravda je, že mě napadlo i dát možnost jako si ji nějak objednat přeze mě, ale ještě to nemám promyšlený. Říkal jsem si, třeba někdo bude chtít knížku s věnováním, ale ono to je moc komplikovaný v tom, že to by jste na ní čekali strašně, strašně dlouho, protože než by se mi sešly nějaký objednávky. Takže asi nejistější prostě bude, pokud ji někdo z vás bude chtít objednat si ji na Amazonu. No, ale já mluvím zatím o zajíci v pytli, že jo. Tak tady máme ty moje knížky. Tak, kolik jsem si jich objednal, ani nevím. Jedna, dva, čtyři, šest, deset. Deset jsem si jich objednal. Tak, knížka se jmenuje Fítskej detektiv Artfork s Jib Heinhulou. Tak, pojďme se na ní podívat. Možná si říkáte, kdo je kdo tady na tom obrázku. Možná, že vás zajímá, který z nich je Artfork. No hádejte, hádejte. No, to je Artfork. Má nos jak bramboru. A pak tady máme Jabej Míma a Flehy a Mahámu Flajtru. A máme tady Leona z Bakšíru. A máme tady Namást prstý. Tady ve vzduchu se znáší báčtí trákové. Tady můžete vidět na obrázku fícký vědmy a fíckou spravedlnost. To je všechno, o čem se vlastně dočtete v knize. Tadyhle je Jib Heinhulská věž, takzvaný chrám Aktamu. No a to jsou všechno takové útržky toho příběhu, který jsem napsal. Knížka není nějak obzvlášť tlustá, ale výživná je dost. Já dám stranou ty ostatní. Výživná je dost. Tak se na to pojďme podívat. Dobrý. Tak jo. Tady máme ještě jednou černobílý obrázek. Já jsem zvolil papír Economy Standard, aby kniha nebyla přemrštěná jako v ceně, protože ten rozdíl tam činil $20 na kus. Jsem říkal, Kriste pane. První kapitola FX6 Fee. Kdo by si to pomyslel, že zrovna detektiv Fork bude jedním z těch, kdo vyhraje luxusní meziplanetární výlet na ostrov v souhvězdí mezi ploty. Tak. A ilustrace nemá knížka. Já jsem necítil, že bych je měla dělat. Zvažoval jsem, ale nakonec mi přišlo, že ne, že vlastně nechci nějak omezovat fantazii. A když jsem zkoušel dělat ty ilustrace, tak mě tam prostě neseděly. Takže tam nejsou. Nicméně takhle máme knihu. A pozor, to celé není úplně kniha jako taková. Kniha obsahuje slovníček. A já jsem už někde psal, asi na Instagramu, že vlastně člověk, když bude číst tu knížku, tak bude mít tady pořád prst v tom slovníčku, protože a přece jenom je tady spoustu novotvarů. Je tady seznam dimenzí, multigalaxií, galaxií, zakřivení hvězdokup, souhvězdí, planet, flóry, fauny,
nemocí. Geografie, města, předměstí, lokality, ulice, čtvrtě, památky, pak seznam osob, rodů, kolejí, dopravy, vozidel, barů, duchovních služeb, úřadů, společností. A vždycky je všechno vysvětlené, co je. Takže když to člověk čte, tak vlastně se tak jako pořád bude muset tady koukat do toho slovníčku a říkat, aha, tak co je to škandín, aha, to je dimenzionální obrat, nejkratší časová jednotka v dimenzích počítaná přepolováním z plus na mínus. Během škandínu dochází k výraznému poklesu energie všech planet, mění se gravitace, je to jako energetické dýchání, udržující dimenzi při životě. S nádechem bytosti v příslušné dimenzi ožívají a mají hodně energie a s výdechem o energie přichází, či naopak, a to v závislosti na druhové příslušnosti. Zatímco jedni energii mají, druzí ne. To například vysvětluje velkou touhu po valenském tabáku. Valenský tabák, co to je? A najdu si to. Není to ale rejstřík, přátelé. Není to rejstřík, protože v rejstříku by to bylo všechno podle abecedy. Já jsem volil a právě rozdělení podle logiky, jako aby to člověk, aby se tak člověk spíš zorientoval, když teda doprava a vozidla, tak co je fa, co je danda, co jsou drážní lajny, taxín, bo a daribo. No, nicméně, je tady stránka místo záložky, já cítím, že bych ji mohl přečíst. Tu napsala Bansuri Chandragiri. Pamatujete se ještě na malého Luciana z deštného pralesa Feklespír? Možná vás to překvapí, ale křehká pohádka o chlapci zatouleném v lese je jednou nitkou spojená s příběhem Artforka, který právě držíte v ruce. Forkův vesmír je totiž natolik daleký a široký a taky tak bláznivý, že se do něj vejde vlastně všecko, co si umíte představit. A možná i ledacos, co si představit nedovedete, nebo možná ani nechcete. A tak se spolu s Béčkovým detektivem těšíte na dovolenou na planetě Ostrov, pozor, píše se s malým O, na její solná moře a výhled na noční oblohu, jenže se šmurzá jeho pořád nějak nemůžete vymotat z minulosti. Zatím se tedy snažíte zabavit poznáváním podivných zvyklostí na ještě podivnějších planetách, prazvláštních živočichů a rostlin, nebo třeba jídel s někdy komickými a jindy až děsivými názvy. Jen tak mimochodem přitom zjistíte, co za týpka je Forkův šéf Molejný, kdo zabil Mahámu Flajtru a co se doopravdy stalo s Namást prstý. Jinže zjistí to i Fork. Každopádně to bude slušná jízda, která vůbec není pro mimina. Tak děkuji Bansuri, že shrnula Artforka jako první čtenářka týhle stýkny. No a tady mám ještě, aby to bylo jako, že to je z času koronaviru. No a vy se můžete přesvědčit taky, pokud chcete. Odkaz dám do popisku videa. A já se budu těšit, ke komu zavítá Artfor, koho potěší, koho vezme do svého světa. To bude překvapení. Tak jo, přátelé, tak to je moje nová kniha. Výchozí bod naznačuje k tomu, že ta kniha bude mít možná v budoucnu nějaké pokračování. Tak třeba se s Artforkem ještě někdy setkáte. A já taky. Bylo to moc prima. Moc mě to bavilo tu knížku psát. A nečekal jsem, že ji dopíšu tak rychle. Já jsem měl nejdřív dojem právě, že bude delší. A měl jsem dojem, že v ní strávím měsíce a měsíce. A najednou to vzal takový obrat, že mě to překvapilo. A říkám, aha, tak takhle to má být. Pro mě to bylo velký dobrodružství, jako já jsem psal Artforka čistě intuitivně, neměl jsem ho promyšlenýho, já vždycky, když jsem zasednul a nad ten editor a začal jsem psát, tak jsem vůbec nevěděl o čem. No a ten slovník mi taky pomáhal, protože jestli si myslíte, že jsem to všechno v hlavě udržel, něco jo, po dobu psaní, ale třeba jako, že bych si pamatoval, že tankary jsou kyselosladké ovoce na šoununa, to jsem si teda fakt jako nepamatoval. Já mám rád čubričí pindy. Ty mě baví pořád. No, ale chcete vědět, kdo jsou čmuňaři? Chcete vědět, co jsou samčí přetřesy? Nebo jak probíhají potraty srdcí za žlabohlevý vlády?
Chcete vědět, co je šakózní souprava, nebo co je Smírhov? Tak si přečtěte tuhle tu knížku. Mějte se krásně a potěšte sebe nebo nějakého kamaráda, co má rád sci-fi. Pa, pa.